Já jsem Rošný a dneska bych vás chtěla přivítat u nového videa a dneska si řekneme pár návrhů, jak vlastně točit správně na YouTube, aby vaše videa nebyly takové hovínka a můžeme jít rovno na to. Ještě před videem bych chtěl upozornit, protože si někteří říkáte, že třeba moje videa jsou oproti inčím, nějakým inčím prostě youtuberům úplný hovínka, tak prostě jenom to tak chci říct, aby nebyly úplný hovínka, úplně hnědoučky. A můžeme jít rovno na to. První věc je, že když začnete točit, musíte si před videem vlastně říct, co budete točit, protože někteří ve videu řeknou, že já nevím, co budeme dneska točit. Stejně ale zapli už kameru a stejně to video už vydají. Takže je to takové hloupé. Taky si musíte dávat pozor na grafiku, protože kdyby jsme dali kameru někam jinam a svítilo by nám za hlavou slunce, tak by jsme byli vidět úplně na prd a nic by tam nebylo vidět, jenom slunko, které nám svítí v pozadí a to my třeba nechceme. Další věc je, že když při stříhání dáváme hudbu, tak bychom ji měli dávat víc potichu, protože některý takový amatéři, jakože nechci nikoho urážet, ale prostě dávají hudbu hrozně moc nahlas a potom je nejde slyšet, potom ta hudba to tam překřikuje a nejde slyšet vlastního slova. Další věcí je, abyste neodbočovali zas tak moc od toho, co chcete vlastně říct a potom se to video vlastně prodlužuje a vy vlastně to video ani neumíte stříhat, což je takový problém. Další věc je, že když přemýšlíte vlastně ve videu, tak já bych to spíš vystříhl. Já to tady stříhám, protože si prostě přemýšlím, že už dopředu si prostě přemýšlím, co vlastně chci říct a aby prostě bylo to nějak takové zmatené, ale stejně to zmatené je, tak si budu na to dávat o dost pozor. Další věc je moc efektů ve videu. Někteří takový kidi malí, kteří s tím stříháním moc přehání. Každou dobu tam mají nějaké efekty, které jsou jakože dobré, ale neměly by se tam přehánět, protože ukazují jenom, jako, jaký jsou debilové a ne, jak umí prostě stříhat videa. Takže jdeme rovnou na další. Další věcí je se nechlubit prostě na YouTube svýma odběratelama, jenom jakože říct, že jo, děkuju za odběry, protože jen tak, ale prostě to tam jenom tak sdělit, ale abyste se tam úplně nechlubili, protože některým lidem, kteří vás sledují, vám to přijde takové jakoby blbé a zruší vám hned ten odběr. Další a jako poslední věcí je vlastně natáčet prostě v klidu, ne prostě někde, kde jsou lidi, uklízejí vám za pozadím prostě maminky, já si uklízím sám, jo, s mojím bratrem, ale to prostě není, ale prostě aby vám tam někdo nechodil, nerušil vás tam a potom odbočujete z cesty, mluvíte s ním, on se vás na něco zeptá, vy mu musíte nějak prostě odpovědět, takže si dejte na to pozor a prostě abyste tam měli hlavně ten klid a abyste vlastně, aby vás nic nerozrušovalo, jdeme na to. No vlastně už žádná věc nebude. Já doufám, že se vám video líbilo, určitě když chcete začít natáčet videa, tak si na to dejte pozor a já se budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj!